Modestínův dům patřil bývalému Sládkovi Hyksovi. A k tomu místu se váže další legenda. Ten Hyksa půjčoval lidem peníze a říká se, že půjčil peníze jistému mlynáři, který samozřejmě nebyl na vrácení, ale ten mlynář měl louku, která byla pod Umberkami, to je teď vlastně větrný. Říká se, že vlastně ten Hyksa tedy tu louku od něj odkoupil a ten mlynář samozřejmě počítal s tím, že tu louku odkáže svým dětem, ale vzhledem k tomu, že už neměl co odkázat, tak toho Hyksu proklel. No proklel a řekl, že mu přeje, ať mu zůstane jenom ta louka a nic víc. A on to tak dopadlo. On podle pověsti vlastně přišel úplně o všechno, nejen o ten dům, ale i o všechny ostatní pozemky, které vlastnil, a jediné, co mu zbylo, byla právě ta louka. A podle pověsti on se na ně vždycky po úderu 12. hodiny prohání v podobě čerta s vypazeným jazykem. Takže říká se, že vlastně opravdu každou noc úderem 12. teď nevím, kolik je hodin. Ještě málo. A jsme daleko od větrníku, takže nic. Nevíme, je pravda, že úderem 12. jsem tam už dlouho nebyl, tak jsem ho tam neviděl, ale vypadá to, že tam prostě strašný dnes.